Toto je prádlo, které jsem právě vyprala ve svém obvyklém prášku. A vy říkáte, že by mohlo být ještě bělejší? Jistě, pokud použijete vizír. No za zkoušku nic nedám. A teď udělejte na tom špinavém kapesníku uzel. A náš známý test s uzlem. Aha. U vizíru. Už dostanu. Vizíráte, mizíráme. Vizír. Zářivě bílé prádlo.